Vítám vás u nejnovějšího videa, které točím s velkým nadšením, protože jsem konečně v Americe, kam jsem se strašně dlouho těšila, podívat se za kamarádkou a samozřejmě navštívit různá úžasná místa, Miami, New York, Philadelphia a podobně, a k tomu samozřejmě patří i nákupy. Já jsem se moc těšila na značky, které v Evropě úplně dostupné nejsou, anebo jsou s hodně vysokou přirážkou. Třeba takový Coach, ten seženu v Anglii, ale ty ceny, za jaké jsou v Anglii, tak za kolik je to tady v dolarech, tak tam je to v librách, což se teda úplně nevyplatí a ani ten výběr není tak velký. Takže mám nějaké nové úlovky. Byli jsme se podívat v obchodním centru King of Prussia, který je kousek od Filadelfie, a je to hodně podobný obchodák Westfieldu v Londýně, o kterém jsem vám už říkala. Je to prostě obchodní centrum, ve kterém potkáte značky od H&M, Sephory, Victoria's Secret až po Louis Vuitton, Ferragamo, Gucci, Hermès, takže každý si tam přijde na své. A já jsem se strašně těšila, když se konečně podívám do butiku značky Lilly Pulitzer, protože už od kamarádky několik let jsem na ní viděla nádherné šaty, krásně zpracované s úžasnými potisky. Ty šaty mají krásnou historii. Já myslím, že ještě nějaké nákupy tam proběhnou, takže bych vám pak o těch šatech a celkově o té značce natočila samostatné video, takže teď to moc rozebírat nebudu, ale určitě vám ty šatičky ukážu, protože jsem si tam koupila nádherné kousky, ze kterých mám obrovskou radost. Ten samotný butik je nádherný a mám i nějaké videa natočené do vlogu, takže vám to ukážu, ať máte představu. A prostě na co jsem se strašně těšila, tak to mám tak ze 70% pořízené. A byla jsem i v Sephoře, určitě jste slyšeli o tom, že americká Sephora je úplně o něčem jiném než ta česká. To, co koukáme na to na Instagramu u Američanek, kosmetika, která u nás absolutně není dostupná, tak tady v dejaké pobočce mají naprosto všechno. Já bych se teda pustila do toho, co konkrétně jsem si koupila. Ať to vidíte, těchto videí nákupní možná bude trošinku víc, beru to postupně, protože dělá se vždycky velký nákup, nebo beru, co se mi líbí, co jsem měla v plánu, a myslím si, že ještě toho bude víc, tak ať pak to není zase hodinové video. Takže dnešní video je z prvního nákupního dne a jdeme na to. Možná bych mohla začít s Sephorou, což bude asi úplně nejnáročnější, protože, jak říkám, měla jsem nějaký wishlist a šla jsem prostě po všem, co jsem měla v plánu si pořídit. Takže je toho poměrně hodně a jsou to nádherné záležitosti. Tady tohle je vánoční taštička, takováhle moc pěkná na magnetku. A myslím si, že i taková drobnost potěší. V Americe si zakládají na tom, že je všechno nádherně zabalené, takže když si takhle vyndám nákup ze Sephory, tak v té taštičce takhle je nachystaných několik papírů a i to samotné zboží je takhle krásně zabalené, že člověk z toho má zážitek, už jenom to vybaluje, ne že to hodí do papírové krabičky, kde vám to poletuje, tříská se to jedno od druhého. A tady mám od NARS dvě tušky, vlastně rtěnky, a jsou matné, ty jsem teda dostala jako dáreček k nákupu a vlastně jsem ho nedostala já, že to dostala kamarádka ještě k narozeninám. Takže takhle, ale jsou ty tušky moc pěkné, určitě můžu doporučit. A jdeme na to. Čekejte velké značky, protože víte, jak to chodí. Takže Marc Jacobs, absolutní must have letošního podzimu.
všichni po něm šílí. Viděla jsem i tu vánoční velkou paletu barev, mě teda ne, že by neoslovila, ale já nemám potřebu mít tak obrovské palety barev, přijde mi to nepraktické a pro mě nevyužitelné, ale netvrdím, že vy byste je nevyužili. A tady tahle konkrétní paletka, jenom vám teda musím ukázat, že je to v takovémhle krásném pouzdírku, tady na dně je tam štěteček, ale ten jsem nějak neřešila. Takhle to otevřete a takhle vám vyjede nádherná paletka. Toto je 202, The Tease, takhle zezadu můžete vidět ty barvičky a vlastně paletka, když se otevře, tak vlastně takhle a tady vlastně vidíte tu paletku těch barev. Jsou to nádherné odstíny, krásně pigmentované, některé z nich jsou hodně netradiční. Pokud by vás paletka zaujala, tak se mrkněte na svoče. Tak, takže já si to tady zase schovám, protože to jsou takové moje malé poklady. A rovnou jsem si i vybrala Sephora Favorite Cleansing Ritual to Go, takže to je takhle krabička s nejoblíbenějšími produkty pro čištění pletí od Sephory. Takže jsem si je vzala na vyzkoušení, že tam třeba objevím nějaký produkt, který mě hodně zaujme, takže si ho pořídím. Protože já zbožňuji objevování nových produktů, ať se to týká dekorativní, pečující kosmetiky, i třeba opalovacích krémů, jídla, prostě cokoliv, co z zahraničí nabízí, tak ráda vyzkouším a otestuju. A tady je teda hlavní, to není všechno ze Sephory, tady mám hlavní velkou tašku. Kamarádka mi říkala, že ještě nikoho s takhle obrovskou taškou od Sephory neviděla, což mě teda potěšilo, ale je pravda, že účet taky stál za to, takže proč bych se vám s tím nepochlubila. Takže tady si zase vyvalím papíry, je to tady zase krásně takhle zaházené. A další věc, co ze Sephory mám, tak je tady tohle Tolly Molly vajíčko na odstraňování porů. Je to vlastně takový peeling, by se dalo říct. A je to fakticky takhle roztomilé vajíčko, které otevřete a vlastně vevnitř je potom ten produkt. Ještě jsem ho neskoušela, protože video vám natáčím hned zavčasu, ještě než jsem si věci pořádně vybalila, abyste viděli, jak to bylo všechno koupené jako nové. Co mě zaujalo od Bar Minerals, tak je takovýhle krásný pudr, ten jsem vzala v neutrálním odstínu. A je to nádherné balení. Musím říct, že v Anglii ani na letišti jsem ho nikde neviděla, o to víc mě v té Sephoře zaujal. A je to takový hezký přirozený odstín, toto je neutrální, potom je tam ty mají takhle červený ten kámen a ty už jsou pro různé odstíny pleti, od světlejších po tmavších, po opravdu tmavé. A zkoušela jsem si ten pudr v Sephoře a řekla bych, že je hodně podobný suflé od Saint Laurenta, trochu méně třpitek než meteoritky, ale rozhodně je matující a s třpitkama jakože rozjasňující. Takže moc hezký produkt a myslím si, že je to i krásné balení třeba na Vánoce pro někoho. Další, co tady mám, je takový vtipný produkt od Too Faced. Je to nazvané jako Hangover a má to vlastně být krém na obličej, který vám projasní obličej a má vám dodat vzhled, jako když máte, je to tady vlastně moc vtipně napsané, že 100% dotázaných řeklo, že vypadali svěžejší, že pleť vypadala hydratovanější a že jejich obličej vypadal jako po celonočním odpočinku. Otázkou taky je, jestli tak bude vypadat, ale i tak se ta pleť bude cítit, protože ono můžeme vypadat krásně, ale pokud pleť trpí nebo se vysušuje, tak to zase není úplně ono. Ale zaujalo mě to, vyzkouším a i to krásně voní, protože v Americe do spousty těch produktů dávají kokosové mléko, které já mám ráda a zase je to něco trošku netradičního.
Tak a co dalšího tady mám? Tady jsou nějaké vzorečky, zase těch vzorečků jsem moc nedostala, ale na mé přání jsem dostala 2 vzorky parfémů, jsou to teda odstřiky, nejsou to ani vzorky. A je to Tom Ford Noir a Tom Ford Black Orchid, takže jsem zvědavá, jak to bude vonět, protože jsem říkala, že mám ráda orientální parfémy, že miluju jasmín, santalové dřevo, takže uvidíme, jak to bude vonět. Další, co tady vylovím ze seforácké kabelky, taštičky, tak tady jsou zabalené nějaké krásné věcičky. Ano, ano. Takže od Marca Jacobse jsem toho vzala víc. Vzala jsem tady tenhle krásný lak na nehty, který se jmenuje, teďkom hledám, kde je to napsané, ale je to napsané i na něm, Ultraviolet. Je to nádherná fialová barvička, takže jsem zvědavá, jak to bude vypadat na nechtech. I to balení samo o sobě je krásné, strašně se mi líbí. Takže doufám, že s tím produktem budu spokojená a nebude to jenom něco strašně drahého, strašně krásného, ale nepoužitelného. A potom dlouho jsem si přála nějakou kosmetiku od Givenchy. Já si myslím, že u nás dostupná není. A vzala jsem klasicky moje nejoblíbenější produkty v kosmetice dekorativní, kterými je rtěnka a tvářenka, to je klasika. Ta rtěnka je takhle nádherná v koženém obalu, jak můžete vidět, nádherná se stříbrným kovem. A takhle vlastně si ji vysunete a je to moc hezký přirozený odstín a je taková pěkně hydratační, takže doufám, že nebude ty rty ani nějak moc vysušovat. A já teda v těch jejich kolekcích se nevyznám, ale je to krémová rtěnka. A tady toto konkrétně je odstín 206 a určitě ji časem uvidíte na Instagramu nebo na blogu, když tak bych vás upozornila, že je to tady tento konkrétní produkt. Takže to se mi líbí strašně. A potom tvářenka, to je krásná roztomilounka v nádherných barvičkách. Já jsem teda po dlouhé době nesáhla po růžové tvářence, ale po takové trošinku tmavší. A má tady ještě takhle ze spodu vysouvací šuplíček na štěteček. To se nevěděla, to objevila kamarádka, no je to vtipná vychytávka, ale člověk samozřejmě používá raději své štětce, které udělají trošinku lepší službu, ale v nouzové situaci proč by ne. Takže to je Givenchy tvářenka a tady tohle je konkrétně odstín 22 Vintage Pink. Krásná a už se těším, až ji začnu používat. Koukám, že tam byl jakýsi chloupek, tak už jsem ho odfoukla. Tak a je tady poslední balíček z té Sephory, takže co to tam vlastně bylo? Aha, něco krásného a něco krásného, co vůbec neumím vyslovit, takže se na mě nezlobte, ale vy budete vědět, o čem je řeč. Takže to si nechám naposled. Pokud jste blogerky, videoblogerky, vlogerky, nebo vás jenom trápí rozšířené pory, pokud chcete matnou pleť, dokonale vyzmizíkovat pory, tak od Smashboxu tady tento Photo Finish Foundation Primer je skvělý. Oni těch fotoprimerů mají několik druhů, ale tady tento je pore minimizing a můžu vám říct, že opravdu v momentě, když si ho natřete na ruku, tak vidíte, je to fakt jak kouzlo, tak ty pory opravdu mizí, takže je to tady ten puntíkovaný a rozhodně vám ho doporučuji. Já klidně ukážu na ruce, jak to vypadá, ale nejsem si úplně jistá, jestli to půjde vidět. Ale tak můžeme to vyzkoušet. Takže uvidíme, jak nám ta kamera hezky zaostří. A jde to vidět, je to prostě fakt jak kouzlo, že to takhle krásně vyzmizíkuje vrásky, pory, úplně všechno. Takže uvidím, jak to půjde vidět. Když to vidět nepůjde, tak se nic neděje.
Ale pro vaši představu opravdu báječný produkt a pokud chcete mít krásně sametovou pleť, tak je to perfektní základ. Tak, a já nevím, jestli to vůbec mám říkat, jak se ta značka jmenuje, to, že to prostě přečíst neumím. Takže víte, o čem mluvím. Je to nádherná paletka očních stínů. Já už jsem měla v ruce tu novou od Estée Lauder, tu velikánskou paletu se spoustou stínů, ale jakmile jsem viděla tady tuhle, tak si říkám, že vůbec nemá cenu řešit nějakou Estée Lauder, protože toto je tak nádherný produkt sám o sobě. Měli asi 6 nebo 8 různých odstínů. Ty stíny jsou nádherně pigmentované, krásné na očích. V Sephoře s tím byly namalované absolutně všechny vizážistky. A já jsem strašně šťastná, že jsem si tady tento produkt mohla pořídit a nemůžu se dočkat, až ho začnu používat. Takže a další produkt od Hourglass, který mám, je tady tahle nádherná paletka, která obsahuje opravdu nádherné tvářenky, rozjasňovače a pudry a určitě všechny znáte ze Swatchů. A je to opravdu krásné už samo o sobě a já se prostě nemůžu dočkat, až to začnu používat. Krása, i to balení je moc pěkné jako zrcátko a mám z toho prostě ohromnou radost a určitě vás brzo s tím zasypu na Instagramu. Takže to je vše ze Sephory, není to vše z kosmetiky, ale je to vše ze Sephory a teďko možná přemýšlím, po čem sáhnout jako první, protože je toho povícero, ale asi sáhnu tady po téhle taštičce, to bylo hned na začátku obchoďáku a to jsem si koupila krásný kardigan, je takhle se střapcema, je v krásné šedé a tmavě modré barvě a je to bavlna, což vysoce oceňuju. A určitě ho brzo uvidíte v nějakém outfitu, abych vám ukázala, že tady ta část přední je opravdu hodně dlouhá i při mojí výšce. A jak miluju v poslední době šedou barvu, tak toto byl must have kousek. Viděla jsem ho vlastně na figuríně a hned jsem si pro něj šla. Takže to je takové, co se týká oblečení. Jo, z Lush tady mám akorát American Cream kondicionér, který mi zrovna došel, tak když jsme šli kolem, tak jsem se pro něj stavila. Bath and Body Works je vlastně značka, která spadá pod stejnou firmu jako Victoria's Secret. V Česku jsem o ní teda nikdy neslyšela, ale v Americe je ohromně populární. Mají i bezvadné svíčky, jako my máme Yankee Candle, tak oni mají svíčky, plus mají teda tělové krémy, vlastně tělovou kosmetiku, takže tělové krémy, sprchové gely, takovéhle jakože parfém, nebo no, tomu se neříká parfém, jo, to jsou ty tělové body mist, jo, tak jak je ve Victoria's Secret, ale má to zase trošinku jiné obaly. A je tam teď krásná zimní kolekce Fresh Sparkling Snow, ta voní, ne, tak tahle to není, ta druhá, tady tahle Moonlight Pad, tak ta voní jako pudr. Kdybyste nevěděli, co si pořídit, tak ta voní tak bezvadně pudrově a je to hrozně příjemné. Potom jsem samozřejmě nemohla odolat vůni z dýní, která je taky fajn, kterou taky doporučuji. No, nejlépe, kdybyste si zašli do obchodu sami a vyzkoušeli, ale kdybyste nevěděli, tak zrovna tady ty dvě vůně, teď jsem to ukázala špatně, zrovna ty dvě vůně jsou bezvadné a určitě vám sednou. Takže to bylo z Body Works a teď už začneme řešit asi serióznější záležitosti. Co vy na to? Takže, jak můžete vidět, mám tady vedle sebe dvě velikánské krabice, dvě velikánské tašky s krabicema z Coach, což jsou kabelky, boty, doplňky
a spousta jiného krásného zboží. V Evropě jsou dostupné na některých multibrandových e-shopech, v Anglii mají své vlastní pobočky, ale řeknu vám, že cenově se to teda úplně nevyplatí. A já jsem měla v plánu jednu kabelku, kterou jsem viděla už kdysi na e-shopu v několika barvách, ale nebyla jsem si jistá, takže jsem si řekla, že to nechám do obchodu, ale nakonec jsem si vybrala úplně jiné kousky a jsem ráda, protože jsem se z těch barev nemohla jsem si vybrat a já to mám tak, že buď kabelku hned jsem do ní zamilovaná, anebo to nemá cenu, pokud nad tím přemýšlím. Myslím si, že je vhodnější počkat si na jinou kolekci s jinými barvičkami. Takže tady dlouho jsem zháněla nějakou hezkou fialovou kabelku, ale to prostě nemá cenu něco zhánět, ten správný kousek člověk časem někde potká a objeví. Takže jak můžete tady vidět, a jmenuje se ta kabelka Nolita, podobně jako jedna kabelka od Louis Vuitton. A je to takový pěkný, taková pěkná brašnička na popruhu v krásné fialové barvě. Myslím si, že to poměrně hodně pojme. Je krásně zpracovaná, líbí se mi, že jsou tady samostatné očka na popruh a dá se tedy nosit jak na popruhu, tak i takhle na předloktí a určitě ji brzy uvidíte v nějakých outfitech. Myslím si, že je to skvělá kabelka na každodenní nošení, na nákupy a podobně. A ještě jsem si teda pořídila jednu kabelku, když už tak už. A to už je ta velká krabice. Jste zvědaví, co tam bude? Tak. Takže tady to hezky vybalíme. Paráda. Zase krásně zabalené v papíru, dustbagu a tady mám nádherný petrolejový kousek v krásné kůži a tady tento model konkrétně se jmenuje Eddie a co je na ní nejkrásnější, je tady ten protlačený obrázek, který je hrozně hezký, mně se to strašně líbí na té kabelce. A ta kabelka sama o sobě je hrozně zajímavě řešená. Tady vidíte, je takový bezpečnostní uzávěr na zipu, takhle se to otevře a můžete odzipovat, ale zepředu je z vrchu je ta kabelka řešená tak, že je vlastně zip, tady jsou postranní kapsy a vlastně tady se ta kabelka ještě celá rozepne, takže je hrozně bezvadně řešená, netradičně. Moc se mi líbí zpracování té kůže a ono, když se podíváte na oficiální stránky Coach, tak uvidíte, že ty kabelky zase nejsou tak strašně finančně náročné na to, že je to krásně, precizně zpracovaná kůže. Takže to bylo z Coach. A abych nezapomněla říct, jsem z nich nadšená a mám z nich obrovskou radost a rozhodně je ještě hodně uvidíte na blogu. Výborné, krásné barvy na zimu i na podzim, petrolejová a fialová krása. A pomalu se dostáváme k Lilly Pulitzer, ale ještě než se do ní pustím, tak tady mám od Neiman Marcus taštičku a víte, co v ní mám? Víte, že absolutně miluju značku Guerlain a víc než absolutně zbožňuju vánoční limitky a meteoritky a samozřejmě teďkom vyšla nová vánoční limitka, meteoritky, které vypadají jak ve sněhové kouli. Můžu vám říct, že jsem si je nekoupila. Možná toho budu litovat, možná ne. Mám edice z posledních 10 let, z různých koutů světa jsem je zháněla, ale letošní vánoční meteoritky jsou takové, že pudr vůbec nepostřehnete nějaké matování a je to jako stříbrný rozjasňovač s různými velikostmi třpitek. Takže mě to nezaujalo a s naprostým klidem jsem to tam nechala. Ale co jsem tam s naprostým klidem nenechala, tak je paletka očních stínů, včetně tvářenky, plus nová rtěnka.
Zase je to nádherné balení se zrcátkem, které jsem si pořídila už v Anglii. Je to takhle s designem sněhových vloček, vlastně s potiskem. A zase je to nádherná rtěnka, nádherné balení. A ten odstín je takový, kdysi jsem vám na blogu psala o svých oblíbených nude rtěnkách, které v mém provedení nejsou takové, že vypadáte jako mrtvola s bílými rty, ale jsou to barvy, které vlastně podpoří přirozenou barvu vašich rtů. A vykládala jsem vám tehdy o mé oblíbené rtěnce od Kate Moss pro Rimmel. Mám pocit, že je to 0,5. A řekla bych, že tady tento odstín je hodně podobný, takže s ním rozhodně nešlápnete vedle, pokud nechcete hodně výrazné rty, ale chcete si ty rty nějakým způsobem zabarvit. A tady mám teda tu paletku, která je krásné balení, protože je takhle vlastně v tom sametovém pouzdírku, a které, když otevřete, tak tady na vás vykouknou dva štětce. Nevím, do jaké míry budou použitelné, každopádně je to moc pěkné. A tady krásný zlatý matný obal, paletka, vespod je tvářenka, vespod jsou tvářenky a nahoře jsou takhle nádherné oční stíny. Já vím, že i loni byla podobná paletka a tu jsem si nepořídila, ale z té letošní mám ohromnou radost. Krásné balení a i když je to poněkud nákladnější kousek, tak mám velikou radost z toho, že jsem si jej pořídila. A určitě bude milion fotek na Instagramu. Ale jistě jsme na úplném konci videa, a na který jsem si nechávala to, z čeho mám úplně největší radost. A to jsou moje nové věci z Lilly Pulitzer. Jak jsem vám říkala na začátku, více vám o této značce řeknu v samostatném videu, ale můžu říct, že jsou to nádherně zpracované šaty, šortky, trička, různé doplňky s krásnými potisky, které jsou každou sezónu jiné. A já teda nevím, čím mám začít. Jestli mám začít drobnostmama, anebo mám začít šatama. Takže tady v této krásné krabici, když bych vám to vybalila, už jsem to vybalila předtím, tak mám vlastně obaly na mobil, jeden je pro kamarádku a druhý je můj. A jsou to vlastně takovéhle krásné, veselé, barevné potisky, ze kterých má člověk hned lepší náladu. A už se moc těším, až do nich svůj mobil obléknu. A tady mám vlastně, já nerada říkám ten název anglický, ale tady mám vlastně obal na kafe. Zase krásný a takhle ze spod, nevím, jestli to půjde vidět, je tam vlastně napsaný ten název a tak. A úplně nejvtipnější věc, tak je tady tohle. Já si podívám, jestli najdu, jak je název. No prostě a jednoduše. Má to být nějaký obal na nějaký nápoj a já jsem si myslela, že je to vlastně tady na ten kelímek, ale až potom mi došlo, že jsme vlastně v Americe a tady na veřejnosti vůbec nemůžete si třeba sednout do parku na lavičku a dát si pivo, vlastně vůbec na veřejnosti nesmíte požívat alkohol a třeba Filadelfie je tak striktní, že tady alkohol nekoupíte ani v supermarketu, musíte jít do speciálního obchodu pro alkohol. A tady tohle perfektně pasuje na láhev piva nebo plechovku piva, jak už jsem včera vyzkoušela, takže je to vtipná záležitost, kterou myslím budu používat i v Česku, abych to využila. Tak a teď se pustíme do toho nejkrásnějšího, nejúžasnějšího, takže jak jsem si dlouho přála, tak konečně mám šaty od Lilly Pulitzer, které jsou tady. Tento je letošní nejnovější kolekce a za chvilinku letíme do Miami, takže v Miami vám určitě v těchto šatech nafotím nějaký outfit. Ty šaty mají krásnou historii, jsou perfektně zpracované,
Vlastně každé ty šaty mají spodničku a vlastně tady takhle mají krásný krajkový detail ze spodu, ze kterého jsem úplně pav u každých těch šatiček. Kdyby chtěla, tak by šli o kousek prodloužit. A tady tyhle mají teda takový krásný, veselý letní vzor s rybama a mořskýma koníkama v nádherných barvách, které prostě zbožňuju. A potom mám tady tyhle ty šatičky, ty jsou takové trošinku elegantnější. U Lilly Pulitzer vůbec nejde o to, aby to byly šaty na tělo, aby byly vyzývavé, spíš jde o takové tradičnější střihy, ale o kterých musím říct, že rozhodně lichotí postavě. Takže tyhle jsou zepředu, takhle jako můžete si rozepnout na výstřihu a vzadu mají takhle průstřih na zádech a musím říct, že je hezky zvýrazný pás a dělají moc pěknou postavu a já už se nemůžu dočkat, až je budu nosit. A tyto šatičky, ze kterých mám ohromnou radost taky, a mám je v plánu si vzít na nejbližší dovolenou, kam pojedeme s partnerem, tak jsou tady tyhle. Já miluju šaty, které mají bílý podklad a na tom nějaký potisk a ještě bílá s tyrkysovou je prostě úžasná, mají splývavý materiál a myslím si, že lichotí většině postav, ale já vzhledem k tomu, že jsem teď v situaci, kdy jsem štíhlejší a štíhlejší díky posilování, cvičení a úpravě stravy, tak jsem ráda, že ty šaty jsou takové, že i když budu ještě trošinku štíhlejší, takže mi pořád budou hezky splývat. Absolutně zbožňuju potisk nebo vzor korálu, proto jsem nemohla odolat tady těmto šortkám. A těsně předtím, než odletím domů, tak přijde nová kolekce, ve které jsou ve které jsou i šaty s korálovým potiskem, proto jsem říkala, že až budu mít Lilly Pulitzer kompletní, tak vám natočím ještě jedno video. Takže určitě ještě 1-2 šaty mám v plánu, doufám, že si nějaké vyberu, že mi budou sedět. A tady tyhle ty šortky jsou hrozně fajn, jsou fajn v tom, že mají další nohavice, takže z nich člověku neleze zadek a takový klasický střih. Podívejte se na detail knoflíku, jak je krásně zlatý. A další věc, co mám hrozně ráda, co mě víte, tak je námořnický styl. A kombinace námořnického stylu v bílo-růžových proužcích s modrou a zlatými knoflíky je prostě absolutní must have záležitost, nádherný kousek, kterému jsem nemohla odolat. Je to takový lehčí svetřík, takže v Miami je brzy využiju a myslím si, že i na jaře a v létě při chladnějších večerech na něj určitě nedám dopustit. Takže máme to za sebou, zase to bylo strašně dlouhatánské video. Doufám, že jste si moje nákupy se mnou užili stejně tak jako já. Já se teď budu muset vrhnout na tu ohromnou hromadu věcí, co tady teď kolem sebe mám. A teda děkuju za zhlédnutí, budu se těšit na vaše komentáře. Pokud se vám video líbilo, budu ráda za palec nahoru. Pokud se vám video nelíbilo, tak bohužel s tím se nedá nic dělat. Určitě budu ráda za vaše podněty, jak video vylepšit, ale určitě mi nedávejte palec dolů jenom ze zlosti, že Veronika zase dělala velké nákupy, tak to určitě není. Já to dělám, ty videa dělám především pro vás, jinak určitě bych neměla zapotřebí světu vykládat, co jsem si kde nakoupila. Ale vím, že vy tyhle videa máte strašně rádi, vím, že video z Londýna mělo ohromný ohlas, má tam velké počty sledujících, vlastně na to, že nejsem žádná youtuberka, tak to video vidělo 4000 lidí, stovky lidí po natočení tohoto videa mě začaly na YouTube odebírat, takže já vidím, že vás moje videa zajímají, že vás baví, takže proto je pro vás natáčím a doufám, že si je užíváte a budete se těšit i na ty další. Takže mějte se krásně a brzy se můžete zase těšit na další video. Ahoj!